Aleluja, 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 aleluja. Ježíš je Pán. Amen. Tak, budeme dál chválit a uctívat. Aleluja, tak je Pán chce. Všechny špatné věci, aleluja, milující, pro lidi, kteří milují Boha, napomáhají k dobrému. Všechny špatné věci, které jsou ve vašem životě, já se modlím, aby se proměnili, obrátili pro vaše dobro ve jménu Ježíše Krista. Amen. Aleluja, Ježíš je Pán. Amen. Budeme dál chválit a uctívat. Aleluja. Malme našeho Pána svatyni, protože on je hoden. Aleluja, děkuji ti za tvoji přítomnost, můj Ježíši. Naplň srdce naše, aleluja. Pane, my tě tak potřebujeme. Naplň srdce mé. Přítomností svou. Amen, aleluja. Láska tvá mi sílu dává. Chci být navždy tvá. Rozjasnil jsi mou tvář. Amen. Nové nitro má. A vložil jsi do mě ducha svého. Chci tě uctívat. Svátý, jsi svatý, svátý. Haleluja, Ježíši. Ty jsi králu, král, děkuji ti, Pane, za tvoji přítomnost. Dotýkej se každého, který sleduje a bude sledovat. Ale jenom otevři svoje srdce a svoji mysl, upři na něj, Bůh se tě dotkne. Holy. Hallelujah. And Jesus Christ. I worship you. Holy. Holy. Hallelujah. Jesus Christ. I worship you, vající tady Duchu svatý. Holy, ty jsi svatý. Holy. Pane, já se modlím, aby si občerstvil každého, který sleduje a bude sledovat tělo Kristovo, Pane. Modlím se ve jménu Ježíš, aby se dělala dokonalá Boží vůle. Haleluja, na vyšší úroveň vnímám tvoji přítomnost, Pane. Haleluja, vnímám, haleluja, tvé pomazání, Bože, děkuji ti za to. Moc Ducha svatého, haleluja. Jesus Christ, I worship you. Holy. Holy. Holy.
ty jsi svatý. Haleluja, Pane, ty jsi svatý, Hospodin zástupů, země je plná slávy. Andělé zpívají, holy, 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 ty jsi svatý, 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 jsi svatý. Skláním se před tebou, před tvým trůnem, před tvým majestátem. Nikdo není jako ty, Pane, haleluja, chválím tě, Pane, děkuji ti za tvou přítomnost, děkuji ti za tvou lásku, dotýkej se lidi, Pane, občerstvuj lidská srdce, lidskou mysl, Pane, duši, ducha i tělo, oheň Ducha Svatého na ně, ať jste plní ohně, ať se to vás zapálí ve jménu Ježíše Krista, čerstvé pomazání, zmocnění ve jménu Ježíš, haleluja, Pán říká, že potřebuje pokorné nádoby. Haleluja. Když jsi pokorný, když jsi poslušný, haleluja, tak Bůh se může oslavit skrze tvůj život. A já se modlím, aby všichni jsme zůstávali v pokoře a Boží lásce. Když kráčíš v lásce, kráčíš v Boží slávě a my jdeme od slávy ke slávě, od vítězství k vítězství. Haleluja, protože my jsme vítězové v Kristu Ježíši, my jsme hlavou a ne chvostem. Haleluja, děkuji ti, Pane. Amen. Bůh nás učí kráčet po vodě, vidím. Haleluja, kráčíte po vodě a Bůh vás to učí, abyste kráčeli ve vodě, teda na vodě. Naplně srdcema. Haleluja, Ježíš je Pán, amen. Pane, já se modlím ve jménu Ježíš, aby lidé prožili svobodu. Haleluja, skrze toto vysílání. Mě to těší, když jsou osvobozeni. Vykazují ducha strachu, nevíry, pochybnosti. No, odejdi na pusté místo, se nevracej. Haleluja, Pane, modlím se, aby lidé byli takový, jaký mají být, v jméně Ježíš. Haleluja, aby to, co jim ďábel ukradl, jim by bylo vráceno v jméně Ježíš. Haleluja. Nenech se ukrádat. Já mám te v tobě skrýt. Naplníš jenom, co ty dovolíš Satanovi se ti děje. Sílu v tebe mám, protože jsem včera kázala o tom, že máme moc. Haleluja, v Ježíši Kristu. Pokud něco se děje ve tvém životě, dovolil jsi mu to, nebo dovolila jsi mu. Já mám teď v tobě skrýt, ty samý a naplní svou sílu v tebe mám. A kdykoliv mě svírá strach, v tebe věřím dál. Slyším jméno Jana a mám se modlit za tvoji maminku. V tebe věřím dál. Slabý může říct. Otče, já se modlím za Janu. Ve jménu Ježíše Krista, aby se si dotkl právě teď. A za její maminku. Ruším všechny plány temnoty v autoritě jména Ježíš. Ale já svazuju každého nečistého ducha v autoritě jména Ježíš a mluvím uzdravení, mocné jméno Ježíš Kristus. Oheň Ducha Svatého. Faja, buď uzdravená ženo, jméně Ježíš. Ruším všechny plány temnoty, jméně Ježíš. Brokec, krev Ježíše. Já ti říkám, Satane, nech tu ženu být. Odejdi a už se nevracej ve jménu Ježíš, krev Ježíše Krista. Tím dál, v tebe věřím dál, slabý může říct. Já se modlím za Milušku, Pane, já se modlím, že se vrátila k tobě, já svazuju každého nečistého ducha, všechno, co jí v tom brání. Odejdi každý nečistý duchu, nechybit. A ji povolávám znovu zpátky k Bohu ve jménu Ježíš. Duchu svatý, dotkni se jí tam, kde je. Haleluja. Mluvím svobodu pro její duši ve jménu Ježíš. Buď svobodná, Miloško, právě teď moc Ducha svatou. Krev Ježíše Krista na tebe. Haleluja. Ať každé pouto je zlomeno, přetrháno právě teď v jméně Ježíš. Amen. Daný jsem
já v tobě mám aleluja. V tobě skrýš. Někdo si přál mou smrt a já to ruším, toho ducha smrti ve jménu Ježíš. To si nepřál člověk, vím, že to řekl ten zlej ve jménu Ježíš a ti Bůh odpustí. Čím pokání stojí, já to ruším ve jménu Ježíše Krista nade mnou. Já říkám, nezemřu, ale budu žít a budu vypravovat skutky Hospodinovi. A říkám duchu smrti a duchu nemoci, jdou a duchu chudoby, odejdi ode mě. Jdou na pustý místo, ve jménu Ježíše Krista už se nevracej. Moc ducha svatého, jak žena tomu člověku, vím, jsou tři, ve jménu Ježíše Krista. Žena vám ve jménu Ježíš. Haleluja, haleluja, žena vám. Mocné jméno Ježíš Kristus, haleluja. Silný jsem, já v tebe mám, haleluja. Je dokonáno, amen. Haleluja. Děkuji ti, Pane, za tvůj slávu, která je tady, haleluja. O můj Ježíš, ty jsi tak nádherný. O, lásko moje, aleluja, děkuji ti, Duchu svatý, dotýkej se mi. A tebe má, aleluja. Vidíme anděl, jak nesou úplně plný ten pytel těch financí. A já ti děkuji, já to dávám pod krev Ježíše, aby se to dostalo té ženě, která to má dostat, jméně Ježíš. Krev Ježíše Krista, nikdo jim to neukradne. Méně Ježíš, haleluja, děkuji ti, Pane. Já to dávám pod krev Ježíše, právě teď méně Ježíš, amen. Já si vzpomínám, jednou mě Bůh řekl, že mě posílá financí, že si mám za to modlit a mám to dát pod krev Ježíše. Že probíhá duchovní boj, že anděle, haleluja, démoni to nechtějí, Bůh vždycky zvítězí, takže jsem se modlila a peníze dorazily. Takže dorazí k té správné osobě. A já ji povolávám v jméně Ježíš ve víře, povolávám k tobě. Haleluja. A neboj se, Pán říká, budeš jí mít to auto, který jsi spřál. Amen. Haleluja. A já ti děkuju, Pane, že ta žena budu mít. A dávám to auto pod krev Ježíše. Amen. Haleluja. Bůh mě ukazuje, že některé vztahy bude uzdravovat. Manželství bude uzdravovat, haleluja, vztahy, děkuji ti, Pane. Ty, kteří jsou od Boha samozřejmě, jiný ne. A ti děkuji, že se tak stane v jméně Ježíš a ruším ducha rozdělení. Odejdi na pusté místo, už se nevracej, ve jménu Ježíše Krista. Amen, haleluja. Duchu svatý, sestup na nás. Přivlastníte si, kdo to chce, to slovo, haleluja. Bůh ví, pro koho to je. Ať se ti stane podle tvé víry. Síla tvá, naše touhy přemáhá. Pane, děkuji ti, haleluja, všichni, co potřebujeme. Haleluja, si to přivlastňujeme, Pane, děkujeme ti za to. Duch svatý, sestup na nás. Duchu svatý, sestup mezi nás, neboť síla tvá, naše touhy přemáhá. Zůry přichází, amen, síla našeho Pána. Haleluja. Jestli máš nějakou potřebu a žádost, napíš, já se budu modlit. Jak se tě dotýká, on se tě dotýká, náš Pán. Zůry přichází, amen, haleluja. Síla našeho Pána, haleluja, teď cítíš jeho velkou moc. Holy Spirit, touch. Jak se tě dotýká, já mluvím o rozmnožení služby, mým však na tebe ve jménu Ježíš.
toto pomazání k rozmnožení spočíne právě teď moc Ducha Svatého. Amen. Haleluja. Duchu Svatý, sestup mezi nás, neboť síla tvá naše touhy přemáhá. Duchu Svatý, sestup na nás, Duchu Svatý. Duchu Svatý, sestup mezi nás, neboť síla tvá, amen, a naše touhy přemáhá. Z hůry přichází síla našeho Pána. Haleluja, pokud jsi dal nebo dala oběť, přijdou finance. Bez obětí není požehnání. Velkou moc od Boha určitě ne. Jak se tě dotýká, čím větší oběť, tím větší obnos. Haleluja, tak to je. Z hůry přichází, Bůh je spravedlivý, síla našeho Pána. A samozřejmě musíme dělat s financema to, co máme. Haleluja. Amen. Haleluja. Děkuji ti, Duchu Svatý. Jak se tě dotýká. Někteří z vás nemáte průlom ve financích, že neděláte, co máte. Proto přichází. Dej a bude ti dáno. Dej a přijmej. Haleluja, to říkám Boží slovo. Dej a přijmej. Tíž jeho Bohu moc. Ale tady ta sestra dala, to vím, haleluja, která se ozvala. Takže Bůh, haleluja, ti opravdu nese už taky ty peníze. Haleluja. Haleluja, Pane, děkuji ti, že dorazí ty peníze. Haleluja, pro tuto sestru. A děkuji ti za to, že moc Ducha Svatého. Haleluja. Víš co, když žehnáš Boží ženě a žehnáš Božímu muži, haleluja, Bůh ti požehná, protože ve skutečnosti žehnáš Bohu. Mě to odkryl, mě to ukázal, kdykoliv mě chtěl požehnat, řekl mě, komu mám zasít, haleluja, požehnala jsem Jay Mayron, dostala jsem finance, požehnala jsem pastorovi Olisovi, dostala jsem finance, haleluja. Takže Bůh mě vždycky vedl, požehnala jsem i dalším, haleluja. Kristus pro všechny národy a také mě vedl Duch Boží. A že se mě požehnala, tak prostě a Bůh to tak chtěl, tak prostě přišel ten průlom, takže tak to je. Haleluja. Pokud máš nějakou bolest, dej si tam ruku, já se budu modlit za tebe. Haleluja. Haleluja, haleluja. Za všechno se platí oběť. Tak to je. Bez oběti nic není, protože to je princip Boží, to mě Pán naučil za těch 20 let. Haleluja. Haleluja. Takže ze všeho máme dávat desátek z času, když má 30 dní, prostě ten měsíc máš 3 dny věnovat plný Bohu. Haleluja. 3 dny, to znamená oddělit se, prostě být jenom s Bohem 3 dny. Haleluja. Takže když dodržuje v neděli, prostě neděle je Boží, takže jít do církve, být s Pánem, být v Božím slově, modlit se, haleluja, být prostě s ním. Pokud dodržuješ to, co máš, co Bůh ti říká, pak prostě máš to požehnání ve svém životě. Je potřeba se držet Božího slova. Pokud máš nějakou bolest, chci se za tebe modlit, haleluja. Otče, ve jménu Ježíše Krista, já se modlím za každého, přikazuju té bolesti, odejdi na pusté místo, už se nevracej. Ve jménu Ježíše Krista z Nazareta, bolesti hlavy, go, odejdi ve jménu Ježíše Krista, bolesti žlučníku, odejdi ve jménu Ježíše Krista, bolesti žaludku, odejdi ve jménu Ježíše Krista. Haleluja, bolesti páteře, odejdi ve jménu Ježíše Krista z Nazareta, už se nevracej. Vykazuju každou bolest ruky, odejdi na pusté místo, už se nevracej ve jménu Ježíš. Haleluja, krev Ježíše Krista z Nazareta. Amen, haleluja. Takže jestli máte ještě nějakou prosbu, žádost, napište.
Haleluja, budu se za vás modlit, jinak budeme kázat Boží slovo. Dnesní téma je, haleluja, soužení, buď trpělivý. Nevidím zatím žádnou žádost, takže Otče, ve jménu Ježíše Krista, můžete ještě během kázání samozřejmě a pak na konci se ještě budu modlit. Haleluja, Otče, ve jménu Ježíše, já se modlím právě teď za slovo, já tě prosím, aby si naplnil má ústa svým slovem, abych mluvila přesně to, co lidé dneska potřebují slyšet. Děkuji ti za to, Bože, haleluja. Haleluja, děkuji ti, Pane, že právě teď mají, jsou připraveni přijmout to slovo, haleluja, a že to přinese, k čemu bylo posláno, že to zakoření přinese to změnu do jejich životu. Amen. Pan říká, pokud hledáš lidské cesty i pro finance, proto nemáš, ono to tebe dává ruce pryč. Haleluja, pokud ale následuješ Ducha Božího, tak pak ti žehná. Haleluja, samozřejmě Bůh není manipulátor a pokud si to chcete dělat vlastní silou, Bůh vždycky dává pryč od tebe, pamatuj si to. Pokud následuješ Ducha a děláš to, co ti říká Duch Svatý, haleluja, tak pak máš to požehnání a dokonce to požehnání tě pronásleduješ. A máš ve všem zdar, ve všem úspěch, haleluja. Haleluja, děkuji ti, Pane, za to, že vkládáš správná slova do mých úst a děkuji ti, že to slovo přinese, k čemu bylo posláno. A modlím se ve jménu Pána Ježíše Krista. Amen. Já když jsem poprvé, to je taky svědectví, já když jsem poprvé stanula, že budu mluvit nějaké slovo, tak já jsem prostě jednala ve víře před 30 lidma. Tenkrát na zhromáždění jsem byla vyzvaná, abych řekla slovo k sbírce, abych se modlila, haleluja. A já jsem nevěděla, co mám říct, já jsem ještě tenkrát vybušila srdce, ještě se nebyla zvyklá takhle mluvit před lidma. Já jsem vydávala svědectví, že jsem měla strach z lidí. A ještě tenkrát jsem z toho nebyla osvobozená, ale vlastně postupem času, když jsem si budovala vztah se svým Pánem, tak vlastně ten strach odešel, protože dokonalá láska strach zahání. Haleluja, chvála Bohu, takže dneska se nebojí nikoho, ničeho. Haleluja, takže Bůh je dobrý a můžu vám taky pomoct a posloužit, což vždycky byla moje motivace, aby Bůh byl skrze můj život zjeven, abych posloužila lidem. Haleluja, aby si mě použil pro slávu svého jména. Haleluja. Amen, haleluja. Takže, Ježíš je Pán. Podíváme se do Římanům, do 12. kapitola, 12. verš, haleluja. Takže když jsem stála před těma 30 lidma, tak já jsem nevěděla, co budu říkat. A Bůh mě řekl, otevři ústa svá, já je naplním. Haleluja. Takže já otevírám ústa svá a Bůh je naplnil a on je naplnil a lidé dostávali obrazy, lidé byli osvobozováni, Bůh se jich dotknul, tak se mi to stalo i na Slovensku, na Šťůrovu, kde jsem byla navštívit místní církev maďarskou. Tam byli manželé, takový starší pastoři. Zajímavé bylo, že já jsem šla dozadu, sedla jsem si dozadu a přišla ze mnou ta pastorová žena. Vůbec mě neznali, přišla se podívat, jenom. A přišla za mnou, já jsem seděla v poslední řadě, tam měli ty stoly, jako ve třídě, ale já se scházeli. Já tak jednu dobu jsem se scházela ve střídě a vlastně myslím, že byla. Pastor Mila se taky schází s lidma teďka ve škole. Já taky jsem měla ve škole jednu dobu bohoslužby dokonce v té škole, kde jsem chodila na základní školu, myslím teďka uměleckou, kresby a malby, takže pak jsem jednala vlastně ředitelem a tak to bylo fajn, tak tam jsme se scházeli v té třídě, takže to byly takové vzpomínky. A já jsem seděla vlastně v té poslední lavici, tam v té církvi přišla za mě pastorová žena a říká, pojďte pastor dopředu. Podotýkám, že vůbec se mi nic neřekla, kdo jsem, vůbec je neznala a vyzvala mě prostě dopředu. A aby si tam šla sednout, haleluja, tak jsem věděla, Duch Boží tady je, protože to nemohla vůbec vědět, poprvé jsme se viděli a Bůh se tam oslavil. A oni mě vyzvali, abych mluvila slovo Boží a taky jsem se modlila. A lidé tam byli, tam se dotkla prostě Bůh jedné ženy a ona pak za mnou přišla po tom zhromáždění. Byla tam velká Boží moc. My jsme se chystli s tou pastorovou ženou za ruce a modlili jsme se
zárytí a oni padali jeden po druhým. Něco, jak vidíte na zhromažení Benny Hina, opravdu se to tam dělo. Aleluja, chvála Pánu. A teď tam přišel takový vysoký jako muž, statný, něco jako můj syn, vysoký a statný, on spadl jako pytel brambor pod tou boží moci, takže Bůh tam opravdu hodně jednal. A já jsem pak měla slovo, pastorova žena kázala o světle v temnotě, to bylo úžasné slovo, já jsem to měla s překladem, oni kázali v maďarštině a vlastně byl překlad, takže ten její muž mě to překládal, takže jsem byla ráda, protože někdy, když jsem byla navštívit církve, tak mě to nepřekládali do mýho jazyka, ale nevadí, ta atmosféra tam byla dobrá, já jsem vděčná prostě za všechno, co Bůh mi dává. Haleluja. Takže tenkrát prostě jsem nevěděla, co budu mluvit, ale prostě Bůh mi dal to správné slovo a pak přišla za mnou ta žena a prostě říkala, vy ani nevíte, jak se mě pomohla Bůh skrze vás, protože já jsem si procházela takové těžké věci a teď prostě úplně jsem byla osvobozená z toho. Takže já jsem říkala, no, díky Bohu za to. Pak začali za mnou chodit lidi a říkali, a Bůh se jich dotýkal v té církvi, že mají příbuzný v Brně a kde mám církev, že je tam pošlou prostě do té církve a Bůh tam udělal další zázrak na zastávce, ale no, já jsem se tam modlila za ženu. Ona seděla, čekali jsme na autobus, vlastně pastor mě odvezl. Já jsem tenkrát pro něho dostala slovo, že Bůh mu dá nový auto, protože on už měl starší a pak jsem se fakt dozvěděla, že dostali nový auto. On mě dovezl na zastávku, mě odvezl. Pak jsme vystoupili vlastně s těma manželama staršíma a Duch Boží mi říkal, počkej, ale já mám pro tebe slovo. Tak mě ten pastor začal říkat, že prostě měli pastora, který mu zemřela žena a on byl prostě sám a jednoho dne prostě kázal a Bůh mu přivedl ženu a říkal, přijde čas a Bůh vám přivede muže. Haleluja, už je to teda několik let, co mi to říkal. Haleluja, pak když mě to řekl, tak prostě odjel pryč a já jsem se pak modlila za tu ženu prostě na zastávce a Bůh udělal zázrak, on se jí dotknul. A když to viděl ten její manžel, co chodil v Uberlí, tak prostě do něho vzrostla taková víra, já jsem se modlila, on pak chodil. No to byl zázrak, to bylo úžasné. A ta žena říká, co vám mám dát. Já říkám, nic, to je Bůh, to haleluja, to nejsem. Já říkám, aspoň tady toto si vente si to na autobus, my jsme tak šťastní, haleluja. Takže Bůh je dobrý, on si vás použije, když prostě jste připraveni posloužit, tak on prostě si vás použije, jak chce. Takže to bylo úžasné, haleluja, Bůh je dobrý. Takže já bych chtěla dneska kázat na téma v soužení buď trpělivý. Římanům 12. kapitola 12. verš. Ještě jednou si to přečteme, podotýkám, že ten muž opravdu chodil v Uberlí. On byl nějaký veterán, myslím, dokonce, tenkrát ještě z války, nevím, on byl už hodně v pokročilém věku, ale prostě měl ten úraz a prostě tak vzrostla do něho víra, že Bůh se ho dotknul, takže to byl fakt zázrak, haleluja. Bůh je dobrý, haleluja. On je opravdu Bohem zázraku. Římanů 12. kapitola, 12. verš, dneska jsem dávala vlastně i na Facebook, na svědectví jedné ženy, která byla po maturitce, její dcera jí prostě dávala na postel a já jsem se pak za ní prostě pomodlila a tím, že jsem se za ní pomodlila, tak ona vstala a prostě chodila, jo, to byl zázrak. Nechodila teda úplně rovně, ale Bůh se jí dotkl už tak, že chodila. Udělala mě kávu, to byl zázrak. Otoky nohou prostě úplně z plasky, já jsem tam dávala fotky, to prostě bylo zase. Předtím se za ní modlila celá církev a nic, nešlo to. A prostě, když je odhalen vždycky ten kořen, protože je potřeba vždycky kořen, všechno má příčinu. A když je odhalená ta příčina, tak Bůh pak může jednat. Haleluja. Je vždycky všeho kořen, buď to je to na odpuštění, u ní to bylo na odpuštění. Mnoho lidí jsou nemocní kvůli tomu, že mají kořen hořkosti neodpuštění, proto říkám, raději žehnám, ať mě udělali cokoliv, já nechci, aby kořen hořkosti vypučel ve mně, stejně to nejsou lidi a je to ďábel a Bůh mě stejně za to pak pozdvihne a požehná, takže vlastně jsou ještě na tom líp než předtím. Ale mě, tak jak mi pak řekla jedna žena,
No, tak to je dobrý teda. Ještě si byla z toho požená. Já říkám, chvála Bohu za to. Ale ne, amen. Takže to soužení, když si procházíš, tak vlastně Bůh obrátí na tvoje dobro. Takže Římanům 12. kapitola 12. verš nám říká, haleluja, haleluja, děkuji ti, pane, za tuto školu, kterou jsem fakt měla s touto sestrou, protože to je, jak se říká, to je k nezaplacení, to opravdu člověk se učí prostě milovat ze všech podmínek, to je úžasný. Z naději se radujte, v soužení buďte trpěliví, v modlitbách vytrvalí, haleluja. Takže z naději se radujte, v soužení buďte trpěliví, modlitba vytrvalí. Takže Boží slovo nám říká, že se máme radovat a v soužení být trpěliví a modlitba vytrvalí. Takže je potřeba se modlit, vytrvalá modlitba. Pokud jsi Boží voják, tak by si měl být vytrvalý a trpělivý a vlastně Bůh, haleluja, to očekává, že trpělivý budeš. Haleluja, chvála pánu za to. Amen, haleluja. Takže druhý list Timoteovi, druhá kapitola, třetí verš. Bůh ti žehnej, drahá sestro, haleluja, která se díváš. Já ti děkuji, že jsi byla pro mě dobrý učitel, že jsem se naučila opravdu milovat za všech okolností. Bůh ti žehnej, haleluja. Myslím, že si Bůh nemohl vybrat lepší nástroj. Haleluja, haleluja. Naučila jsi mě milovat, haleluja. Haleluja, naučila jsi mě milovat opravdu lidi, kteří jsou mými nepřáteli. Haleluja, haleluja. Takže děkuji ti za to, děkuji ti za to. Bůh ti za to žehnej, haleluja. Bůh ti za to požehnej, haleluja. Děkuji Bohu za tebe, že jsi byla opravdu velkou učitelkou, že jsem se naučila tě milovat prostě za těch podmínek, které jsem si procházela. Haleluja, to je na Boží slávu. Haleluja, děkuji ti, pane, za tuto drahou sestru, haleluja, děkuji ti, že jsi si použil pro mě, aby se opravdu naučila milovat ty nepřátelé, ti, kteří nejsou na mě hodní, ale ty miluješ každého člověka, pane, děkuji ti za to, Bože, požehnej za to, Bože, haleluja, děkuji ti za to, že byla pro mě jak smírkovej papír, haleluja, který mě opravdu obrousil, Bože, haleluja, a udělal ze mě diamant, já ti za to děkuji, pane, haleluja. Haleluja, děkuji ti, Bože, moc Ducha Svatého, amen. Takže druhý list Timoteovi, druhá kapitola, třetí verš. Snáší se mnou všechno zlé jako řádný voják Ježíše Krista. Takže tady říká Boží slovo, snáší všechno se mnou zlé jako řádný voják Krista Ježíše. Takže pokud jsi voják Krista Ježíše nebo Ježíše Krista, tak snáší všechno zlé. Proto já jsem dostávala přesně pro situaci tady s tou ženou, že to mám snášet. Všechno zlé jako řádný voják Krista Ježíše. Haleluja. Víte co, já jsem za to vděčná, já bych fakt tu zkušenost neměnila. A dokonce se prostě troufám říct, že to Bůh dopustil, aby si opravdu milovala za všech podmínek. Haleluja. Aby snášela všechno zlé, jako řádný voják Krista Ježíše. Haleluja. Takže my jsme bojovníci a my máme prostě kráčet a snášet vlastně všechno zlé, jako řádní vojáci, to Krista Ježíše. To znamená, že to soužení a ty těžkosti budeme prostě procházet. Haleluja. Takže je to tak, znovu opakuju, nebojujeme proti lidem, ale proti nadzemským duchům zlá, haleluja. Bůh nás učí milovat lidi, kteří zrovna na nás nejsou hodní, kteří se k nám chovají různým způsobem, nebo jsou složitý povahy, který prostě lidi je moc nepřijímají, ale Bůh chce, aby jsme se naučili milovat každého člověka, haleluja, jeho láskou. Takže proto máme snášet všechno zlé, ať se děje, co se děje, jo? Teďka nemyslím, že si máme nechat všechno líbit, taky jsou samozřejmě některé situace, které máme bojovat a postavit se proti tomu a proto máme Ducha Boží, aby jsme viděli, jak se zachovat v dané situace, ale určitě kráčí v lásce. Haleluja. Haleluja. Takže když miluješ Ježíše, budeš snášet ty útrapy, vlastně to soužení a ty těžkosti. Není to kvůli tomu, že by si udělal nějakou chybu, ale je to kvůli tomu, že jsi voják Ježíše Krista. Jo? Haleluja.
Takže je potřeba, aby jsme prostě se vyzbrali.